tam má 30 ligových hráčů a mají tam 4 z Novosedel, který hráli taky kraj. Mm. A prachy tam nějaký jdu dát zpět. Ne, Míro, to nerozčilujte se to. No. Míro, nech je. To nemá cenu. Vidíte to unano. Co se divíte? Tady je balón z kina. Jo, to ani nemůžu tam být, no děkuji. No jo, Ondře, tak to jsme měli dát. Co? Před chvílou tam letěl. Ne, takže ho postavím tady. Kluci, jo, kdyby potřebovali balón, ho dám tady. A ne, abych ho vzal do Pavlíc. Já už tam nechodím. Ne? Já jsem tam minulý týden. Kde hraješ? Když dneska všichni dopadli okolo, to dneska funguje jako rád v Bruchovici a tady. Je vyšel více prů, taky do prdele.